Pánové a dámo, jsme rádi, že jste zase v Křečanech. My vás tady hrozně rádi vidíme. Pro vaši informaci, dovolili jsme si na naší televizi umístit váš klip Kámen z růží, protože velice krásný. Bude nějaký ještě takový klip? Určitě už dokonce i víme, na kterou písničku, zatím tady nebudeme prozrazovat, ale bude to z toho našeho CDčka, co jsme dali k dispozici právě do toho rádia. Takže je tam ještě jedna skladba favorit, na kterou už připravujeme. Koncepci už máme, víceméně ten klip jsme si dělali jakoby sami úplně naprosto amatérsky, s amatérskou kamerou, vyloženě náš nápad, jakoby prostě vymýšleli jsme si to sami, takže i tady to už máme vykoumaný. Takže doufáme, že to lidi osloví. Jsme rádi, že jako oni totiž díky tomu klipu vnímají i ten text a to je to, co bylo hrozně důležité, protože ten Kámen z tou růží byla skladba, která byla o něčem, že jo. Snažili jsme se textově to nějak udělat a nějak jako lidi, když jsem se potom tam, a jestli pak víš, o čem to je, tak většinou říkali, no člověče, nevím, tam někdo umřel nebo co, kýho víra. A nikdo to nevnímal. A teď tady s tím jakoby to tomu dává opravdu, tak to chcem zkusit i u dalších věcí. Jedna už je vymyšlená. No tak tím, že jste říkali, že to je amatérský udělání, to vůbec nevadí, protože my jsme taky amatérská televize, že jo, takže amatéři amatérům, takže doufám, že ten klip na té naší televizi uvidíme teda. Moc rádi ho dáme k dispozici, určitě. Něco bude. Takže taková moje otázka, co je novýho? Kapela New Style? No. Tak to nejnovější, co u nás je, to, že začalo léto, zaplať pánbu. Takže už není tolik hraní, jich ještě víc než bylo. Teď začínají takový ty terásky a takovýhle akce. No. Takže jsme rádi, že si zahrajeme i venku, což dneska bohužel hraje se vevnitř, když je venku krásně. Ale takže na tady ty akce se vždycky moc těšíme, no. Po té plesovce je to vždycky lepší venku, no. To je ale jako vloženě novýho, pořád při starým, pořád se hraje. Naše vynikající zpěvačkama připraveného. Bude nějaký nový CDčko? No v nejbližší době, co se týče horizontu tohoto roku, tak si myslím, že ještě žádný nebude. Otázkou je, příští rok bychom třeba mohli něco natočit. Už jsme o tom přemýšleli. Ještě jsme se nerozhodli, ale ono teď v létě třeba něco uzraje. Jinak novýho kapele, které momentálně v podstatě není nic, to je pravda. Teď je doba i dovolených, co jsme docela rádi, teď zrovna Frank se vrátil, je to vidět na něm, to není jenom odraz od košile, on je tak opálený. Opravdu, jsem se popál po první životě. No, tak některé z nás teprve ještě dovolená čeká, tak se všichni těšíme. To je zase týden. No, pak už budu jenom Vánoce, no. Chystáte nějaký nový skladby do repertoáru? No tak co se týče repertoáru, tak samozřejmě se snažíme rozšiřovat repertoár, aby... Rozšiřování se nám daří. To se nám daří, ano, to je vidět. A repertoár teda chceme rozšířit o nějaký skladby, protože vždycky chodí lidi a chtějí nějaký písničky a my to vždycky tak nějak sečtem, která vlastně písnička vede, tak vlastně jakoby uděláme, no a většinou jako pak se líbí a nás to pak o to víc baví. Let's go, girls. Oh,
I feel like a woman. Sleduju naše stránky, kde máme kalendář, kde hrajem a ať chodí. To budeme rádi. Děláme to pro ně a budeme rádi, že budou chodit. Kdo z vás jede? Vrátil, jsme byli autem od Albánie přes Černou horu Chorvatsko a zpátky, jsme si udělali takový poznávačák. No a za 14, musíte se tam za 3 neděle, za týden, za 4 neděle, jedeme na kole po Moravě, po vinných sklípcích, takže se moc těšíme, bude víc litrů než kilometrů, s tím počítám, ale to se to bude stát. To bude pěkná jízda. To bude opravdu pěkná jízda. No, z vinného sklípku na kole, to bude paráda, no. To mohu potvrdit, protože já jsem tam byla ten prodloužený víkend. A je vidět, že ještě pořád vykusává. Celých 5 dní jsme se to teda užívali i s teplem, sluníčkem, samozřejmě s tím vínem, to k tomu patří. Můžu teda doporučit, mají tam vína vynikající. Na litry i na kvalitu. Takže to bude přímo dovolená, nejde to tam pracovně hrát, prostě nástroje budou ve skříni někde a vy si prostě užijete vinné sklípky a kolo. Taková ta jízda od pangejtu k pangejtu. Jo, přesně, no.